takový netradiční začátek. Za 13 hodin startu v Plzni a momentálně jsem zde na Maltě. Uvidíme, jestli to stihneme, letadlo má ještě zpoždění, ale já doufám, že jo, a předu nějaký pěkný výsledek. Uvidíme. Tak čau. Kde jsme asi? Hej, tady, Ondro. Hej, to je docela hodně kluzkých zatím. Já vůbec nevím, asi s ním už minulý depo. Takže kousek okruhy za náma. Dancing's what makes me whole. Dancing's what makes me whole. Dancing.